Zdarec lidi, tady Xy, já vás zdravím a vítám vás u mého dalšího videa ze hry World of Tanks. Tak. Kurňásně, on bude. Ukážeme si, v tomto replay si ukážeme, nebo jo, v tomto replay si ukážeme, já nevím, abych, já se nepromyslel, jak to nazvu. No to je jedno. V tomhle replay hraju s Marder 38T a na mapě Redshire, vlastně, no, já nevím, jak se to čte. A rozhodl jsem se, že pojedu sem, no. Protože to jde na tak málo FPS, ty vole. Tak už, co s tento tank už jsme si, charakterizovali, tak já nevím, co bych říkal, tak. Je toho moc hubané na mele, teď jako poslední vůbec nevím co, a proč to je kurňa těch 15 FPS? 13, no tak to je nádhera, jo. O, 14, 13 FPS, tyjo, to je úplně na nic. A snad to není zná. To zná. A já jsem si myslel, že něco trefím, a tam je byl kovený trv, ale tohle jsem trefil. A proč to mám na 5 FPS? Kurňa už. 8, 11, 10, to je nádhera, tyjo. To je fakt nádhera. No jak vidí, tak jsem si zajel sem do tohohle křovíčka, je to tady nádherně maskovaný stromama a no, to je spíš tady, to je napravo ode mě tady. Ale tady jako docela taky, no, ten strom nebyl nějak viděl, no tak tady taky de facto. Takže tady jste zalezli a tady by vás nikdo neměl správně nasvítit. Naše arta, jak jsem nakonec zjistil, byla fakt SU-26. Já jsem si myslel, že ho trefím. Tak jsem to radši nezdal. Myslím. Tak ne. Tak jsem se tam zase otáčel. No, já nevím, kde jsem tam mířil. Laguje se mi to. Nádhera. Tady můžu? Nemůžu. No, nevím, no. No, já jsem si myslel, že já trefím, no. Netrefil jsem, bohužel teda. Jsem se jen tak pokoušel marně, jo, ale. Tak, co k tomuhle replay, v tomhle replay jsem neměl. Jsem byl nejspíš nasycený, ale no, to je jedno. Já ještě tady bohužel ta nemám 100% posádku, mám asi 60%, nevím. Tady jsem, myslím, že na ní mohl. No a to elektro jsem mohl, no. Já jsem ale spíš netrefil, jako nevím. Tak, ještě jsem možná, nevím, jestli jsem to řekl, ale myslím, že ne, tak když tady nic to dělo má vynikající. Jo, vypíny screenoval jsem si v obrázky, dobrý. Že bych nevěděl to. Vítaj, taky jsem ho nádherně trefil, jako na lekto, boom, vedle. Boom, vedle. Tady ten ho zabil. Fuck you, vole. Jak tady to dělo má dost rychlý zaměřování, ne, ale má docela rychlý. Kurňa, jak se tomu nadává? Jo, rychlost střelby. To má jako docela 3,81 sekund. Pardon.
Ať už to mám, myslím, že 3,77 nebo kolik. To jsem tam psal, aby jako luk chtěl spotovat, no. Bohužel jsem to tam nějak nenapsal dobře, no. To mě dělá docela problémy, jak píšu rychle. Jak to napsat celý. To nevadí. Tak. Víte, ta 40 dostala, já nevím vůbec, jestli byla nasvícená, nebo jestli to fakt Artina šťastnou náhodou. Ale asi byla nasvícená, protože tamhle ten cruiser. A... jsem si jednou vystřelil a teď jsem měl úplně totální smůlu. No, teď se zastavil. Zase se zastavil prostě. Jsem měl totální smůlu a tamhle se nekonstřílil na to SAUčko, kde je. Tamhle. Už vám prozradit, že jednou jsem ho trefil, jo. Ale nevím, jestli to bylo, ale to asi bylo touhle ranou. To asi bylo touhle nebo tou předtím ranou, no. Jsem tam zkoušel, myslím, že ještě jednu a ještě jednu ikon. No. Jsem na to vypek. Jsem se rozhodl, že pojedu trošku jít dopředu, abych viděl, kdyby náhodou nasvítili na tady ty prostě. A taky kdyby náhodou nasvítili ten kopec. Tak, naši dvě Artiny jsou tady. A teď nevím, kdo mi teda nasvítil. Jo, já to M8A1 mě nasvítilo a trefili mě Matilda a PZ. Ne, Marder 2? A já si myslím, že to byl ten Marder 38. A to nevadí. Teď ne, jo, teď tam střílím tam, jak byla ta Matilda. Nejspíš jsem tam poslal 3 rány. Jo, ještě tady ten tank nemá moc munice, no, ale to je jedno. Tak, teď jsem vyjel, jakože pojedu. Jo, jsem zkoušel ráno na to M8A1. Hej, konc, tady obilí Marder 2. Tak jsem si říkal, jestli já mě vyjel, jak jsem mrtvej. Tak, ještě si chvíli počkáme. Trošku to zrychlíme, trošku to tam zase normál. Tak, já jsem si říkal, no. Teďkon jsem měl zase strašný štěstí, že on nedoměřil a netrefil mě a... bum, je po něm. Jo, nevím, co tady to znamená, tady to nahoře, jestli to tam bude vidět, to nevím, prostě to mě občas blbne. Nevím, co to je, prostě, ale to ani vidět nechci. Takže no, fakt se, za to se omlouvám, nevím, co to tam má co dělat, to se mě objevuje ne v replay, ale v... tom, a proč tady nemám tohle? To mě zmizelo nějak. To je jedno. Tady jsem si říkal, kdo to tam pojede nasvítit. Tak já jsem si myslel, že to bude tady, že je báze někde tady. Tak jsem si uvědomil, že je tady a že za tou dunou, nebo za tím kopcem, co je tam, že na to nevidím. Tak 18, 17, 16. 14 sekund dokonce, už je dokonce skoro 10, no 10. Tak. Teď to bylo jenom na mě. Naštěstí jsem resetnul. Druhý. Bum, třetí, bum. 3 killy a tady to můžeme asi jenom zrychlit. Protože to je fakt nudný. Jsem se rozhodl, že pojedu sem, jakoby. Nebo nejdřív jsem, že jako, jestli by náhodou nechtěla jet. Ten time 8.1, nakonec já nevím, kde byla. Jsem se rozhodl, že pojedu nějak takhle. Ale zase jsem měl obavy od toho, na toho Mardra, který je zleva. Té 28 byla někde tady, myslím, že je na K5. Takže já jsem tady čekal jenom, jo, že to můžeme zrychlit. Já jsem tady prostě jenom čekal, no. A prostě nikdo se nikde neobjevil. Marder, no, teď nám zničili toho, co byl tady. No, čekej. Aha. Tak pardon, že jsem to takhle nestih, ale... pak jsem si dal teda ještě jednu ránu za 125 Marder 38T, ale... on mě samozřejmě netrefil, což bylo docela štígro. A to je asi všechno, tak nevím, kolik jsem toho měl, výsledky budou pod videem. Tak já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak dejte like. Já se těším
u dalšího videa. Na vás se těším. A zatím zdar.